Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Arboristika aktuálně, kde se dnes ponoříme do světa růstu a vývoje stromů. Tyto majestátní organismy, které jsou tak zásadní pro naše prostředí a tvoří centrální bod našeho oboru, procházejí během svého života složitými procesy, které jsou ovlivněny mnoha různými faktory. Od genetické výbavy až po vnější environmentální podmínky, vše hraje roli v tom, jak stromy rostou, vyvíjejí se a stárnou. Dotkneme se i vlastnosti stromů, která vypadá jako zázrak, jejich možnosti věčného života. Podíváme se tedy na klíčové parametry, které tyto procesy ovlivňují, a prozkoumáme, jak díky těmto znalostem můžeme podporovat zdravý růst a vývoj stromů pomocí technologií. Děkujeme, že jste s námi a spolu s odborníky z Arboristické akademie se těšíme, že společně prozkoumáme tyto zásadní aspekty našeho oboru. Růst a vývoj stromů jsou procesy, které se skládají z řady komplexních fyziologických a biochemických reakcí. Tyto procesy jsou ovlivněny celou řadou faktorů, od genetických přes environmentální až po hormonální. Začneme s rozdělením růstu na primární a sekundární. Primární růst umožňuje stromu prodlužovat růstové osy a vytvářet nové větve, což je základ pro jeho vertikální přírůst. Na druhé straně sekundární růst zahrnuje tloustnutí stromu, což vede k vytváření dřeva a kůry. Oba tyto typy růstu jsou umožněny meristematickými buňkami, které jsou schopné se dělit a diferencovat. Růst stromu je dále ovlivněn řadou vnějších faktorů. Světlo je klíčové pro proces fotosyntézy, který zajišťuje energii potřebnou pro růst. Teplota a dostupnost vody ovlivňují rychlost biochemických reakcí a tím i celkovou rychlost růstu. Dostatek živin a oxidu uhličitého je také nezbytný pro zdravý vývoj stromu. Vývoj stromu začíná klíčením semene, které je prvním krokem k vytvoření nového jedince. Klíčení vede kromě vývoje nadzemní části stromu i k rozvoji kořenového systému, který je zásadní pro absorpci vody a živin a zajištění stability stromu. Kořenový systém se vyvíjí v reakci na genetické faktory a podmínky v půdě. Paralelně s růstem kořenů se vyvíjí i stonek stromu, což zahrnuje kmen a větve. Tento růst je klíčový pro vytvoření silné struktury, která dokáže nést asimilační aparát a vyzvednout ho nad prostor, zpravidla zastíněný jinými rostlinami a keři. Genetické faktory a světelné podmínky mají velký vliv na finální výšku stromu. Vedle toho tloušťkový přírůst probíhá neomezeně po zbytek života stromu. Květy, které stromy vytvářejí, jsou zásadní pro reprodukci. Po opylení se z květů vyvíjejí semena, která pokračují v cyklu života stromu. Celý tento proces je řízen kombinací genetických predispozic, environmentálních podmínek a fytohormonů, které společně určují, jak strom roste a vyvíjí se v průběhu svého života. Fytohormony jsou důležité tloučeniny, které stojí na pozadí mnoha klíčových procesů v životě stromů a rostlin obecně. Tyto molekuly, působící v nízkých koncentracích, jsou řídícím mechanismem s vlivem na celou řadu životních funkcí, od klíčení semen, přes růst kořenů, až po kvetení, tvorbu plodů a adaptaci na stresové podmínky. Začněme s auxiny, které jsou zodpovědné za elongaci buněk a jejich diferenciaci. Tyto fytohormony umožňují rostlinám reagovat na světlo a gravitaci, což je základ pro fototropismus a gravitropismus. Kyselina indolylmáselná je pravděpodobně nejznámější auxin, který hraje klíčovou roli v těchto procesech. Hlavním místem produkce auxinů jsou koncové pupeny, u mladých stromů zejména pupen terminální. Cytokininy, produkované hlavně v oblasti kořenového systému, pak stimulují dělení buněk a jsou nezbytné pro správný růst a vývoj kořenů a výhonků. Tyto fytohormony společně s auxiny a gibbereliny fungují při probouzení dřeviny z dormance. Gibbereliny podporují růst stonků stimulací elongace a dělení buněk. Mají také zásadní význam pro klíčení semen, kvetení a vývoj plodů, což je důležité pro reprodukci rostlin.
Abscisová kyselina je zase klíčová pro zrání plodů a semenou dormanci. Pomáhá rostlinám přizpůsobit se stresovým podmínkám, jako je sucho, tím, že reguluje uzavírání průduchů a snižuje transpiraci. Je zodpovědná za ukládání dřeviny do dormance, zimního spánku, spojeného s limitací všech růstových a fyziologických funkcí. Etylen, jediný plynný fytohormon, má na svědomí zrání plodů a je také zodpovědný za odpadávání listů, květů a plodů. Podporuje klíčení semen a otevření květů, což je klíčové pro úspěšnou reprodukci. Je to také stresový fytohormon, který předává informaci o poškození a rychlým šířením v prostředí, umožňuje stromu často reagovat na takové podněty velmi rychle. Brasinosteroidy, skupina steroidních fytohormonů, jsou nezbytné pro růst a diferenciaci buněk, elongaci stonků a zvyšují odolnost rostlin vůči stresu. A nakonec jasmonáty, které hrají klíčovou roli v obranných reakcích rostlin proti herbivorům a patogenům. Tyto hormony jsou také důležité pro růst kořenů, kvetení a plodnost. Každý z těchto fytohormonů hraje unikátní roli v systému životních procesů stromů a jejich vzájemná interakce a rovnováha jsou klíčové pro jejich zdravý růst a vývoj. A to zejména v mládí a dospívání. V této životní fázi je strom značně citlivý na fytohormonální dysfunkce, které můžeme způsobit například neuváženým radikálním řezem, zejména spojeným s odstraňováním vrcholového výhonu či značné části pupenů obecně. Touto problematikou se budeme v detailu zabývat při probírání technologií výchovného řezu. Další velmi významnou kapitolou je pochopení schopnosti stromů se adaptovat, což je jedna z jejich superschopností. Adaptace jsou klíčové pro přežití stromů v různorodých podmínkách a umožňují jim růst a prosperovat v široké škále růstových poměrů, od volného prokořenitelného prostoru až po extrémně limitované podmínky například skalních podloží. V důsledku adaptačních mechanismů tak ze stejného semene může vzniknout jak obrovský strom, tak trpasličí tvar, například formy bonsaje. Začněme s adaptací na světlo, kdy stromy využívají proces fotomorfogeneze k optimalizaci svého tvaru a vývoje v reakci na množství dostupného světla. V hustých porostech, kde je světla málo, mohou stromy růst výše, což je zásadní pro jejich schopnost provádět fotosyntézu. Současně tento tvar ovšem může negativně ovlivňovat jejich mechanické vlastnosti v důsledku vysokopoloženého těžiště. Dalším příkladem fotomorfogeneze je pozitivně fototropní růst, růst za světlem, který může způsobit růst stromů v náklonu a vývoj asymetrických korun. Pokračujme adaptací na teplotu, kde stromy ukazují úžasnou schopnost přežít v extrémně chladných nebo horkých podmínkách. Teplota má zásadní vliv na rychlost metabolických procesů a stromy se musí přizpůsobit teplotním podmínkám svého prostředí, aby mohly efektivně růst. Dále se zaměřme na fenotypovou plasticitu a epigenetické modulace, které umožňují stromům měnit svůj vzhled a funkci v reakci na změny v prostředí. Tyto mechanismy spolu s genetickou variabilitou jsou základem pro rychlou adaptaci stromů na měnící se podmínky. Závěrem se dotkneme adaptace na disponibilitu vody, kdy stromy musí efektivně využívat dostupnou vodu a přizpůsobit se svými fyziologickými procesy vodním podmínkám. V kontextu rychlých klimatických změn je tato schopnost adaptace stromů na dynamiku dostupnosti vody stále důležitější. V dnešním díle podcastu Arboristika aktuálně jsme se ponořili do světa růstu a vývoje stromů. Prozkoumali jsme, jakým způsobem jsou tyto procesy ovlivněny širokou škálou faktorů. Od genetických přes environmentální až po hormonální. Odhalili jsme, jak primární a sekundární růst umožňuje stromům nejen rozvíjet se vertikálně, ale i tloustnout a formovat svou strukturu dřeva a kůry díky činnosti meristematických buněk. Probrali jsme, jak vnější faktory jako světlo, teplota, voda a živiny společně s CO2 ovlivňují rychlost růstu stromů a jak klíčení semene představuje první krok k vytvoření nového jedince, který se postupně vyvíjí až do plnohodnotného stromu s rozvinutým kořenovým a nadzemním systémem.
Zvláštní pozornost jsme věnovali fitohormonům, jako jsou auxiny, cytokininy, gibereliny, abscisová kyselina, etylen, brasinosteroidy a jasmonáty, které regulují různé aspekty růstu a vývoje stromů, od klíčení semen přes růst kořenů až po kvetení a adaptaci na stresové podmínky. Nakonec jsme se zabývali adaptacemi stromů na své prostředí, které jsou zásadní pro jejich přežití a prosperitu. Od adaptace na světlo a teplotu, přes fenotypovou plasticitu a epigenetické modulace, až po adaptaci na vodu, jsme prozkoumali, jak stromy reagují a přizpůsobují se svému okolí, aby mohly efektivně růst a vyvíjet se. Děkujeme, že jste byli s námi a poslouchali dnešní díl podcastu Arboristika aktuálně. Za Arboristickou akademii se s vámi loučíme a těšíme se na vaši přízeň v dalších dílech. Nezapomeňte sledovat naše další epizody a sdílet tento podcast s přáteli a kolegy, kteří mají zájem o svět stromů a péči o ně. Váš zájem a podpora nás motivuje pokračovat v naší práci a přinášet vám nové a zajímavé informace ze světa arboristiky. Naschledanou při dalším díle.